Náš příběh začíná v peruánské Limě, den před Vánocemi, roku 1971. Pojď, Juliano, nemáme moc času. Ale, mami, já jsem unavená, je mi tak horko. Jen nic nesváděj na horko. Utancovala ses včera na tom večírku. Nahodou to bylo bezva. Ráda věřím, že jste si v partě hezky zařádili. Bez rodičů. Tancovali jsme až do 4. Měli jsme bezvadnou hudbu. Povíš mi to potom. Pojď honem. Pospěš si, nebo nám to nakonec uletí. Máme rezervování míst. Je mi líto, paní Kepkeová, ale všechny lety do Verana jsou zrušeny. Přijďte 26. Co budeme teďka dělat? Maulhartovi nás budou odpoledne čekat fary na kauču. A víš, že tatínek bude mít starost, když nepřijedeme včas. Tak ráda bych se konečně vrátila do Verana. Prosím vás, mohu se na něco zeptat? Prosím. Nevíte náhodou, jestli taky Lanza zrušila dnešní lety? Myslím, že ne, ale raději se zeptejte přímo v jejich kanceláři, je to hned vedle. Juliana má vánoční večírek a potom přiletíme za tebou do Verana. Dobře, aspoň tady spolu oslavíme nový rok. Polib za mě, Juliana. Pamatuj si, spátkejte Forzetem a ne Lanzou. Je spolehlivější. Co se dá dělat? Skočíme si pro kufry a pak pojedeme rovnou na letiště. Žádáme cestující do Kvita, Bogoty a Caracasu, aby se laskavě dostavili k celnímu odbavení. Právě přistává letadlo argentinských aerolíní z Rosaria, Cordovy a Tucumán. Za 10 minut budou hlásit odlet vašeho letadla. Který východ? Číslo 3. Děkujeme. Letíte až do Iquitos nebo jen do Pucallpy? Žádáme cestující. Tak vidíš, že to dobře dopadlo. A ještě máme čas koupit tatínkovi noviny a časopisy. Štern a Špígl. Prosím, senioro. Hele, mami, koukni se. To je kniha. Maria Kepkeová, ptactvo v okolí Limy. To je senzace. Že z toho máš rada. To víš, že mám. A počkej, až na přes rok vyjdou ptáci džungle se všemi těmi barevnými kresbami. Společnosti Lanza 508. To je naše. Aby se dostavili k východu číslo 3. Ano, pojď. Právě přistává letadlo společnosti Pan American ze San Francisca, které po 30-minutovém mezipřistání pokračuje do Valparaisa. Snad Maulhartovým napadne, že přiletíme Lanzou. Doufáme, že to napadne. Tak jsme to přece stihli, ale měli jsme na mále. Pozor, pozor, zvláštní hlášení. Společnost Forset oznamuje, že odvolaný spoj 306 do Pucallpy a Iquitos byl nyní obnoven vzhledem k zvýšené poptávce před vánočními svátky. Žádáme cestující, aby si urychleně zakoupili letenky. Kolik je hodin? Máme smůlu, jako by to nemohli ohlásit o chvíli dřív. To je jako na schvál. Teď, když už máme tyhle letenky. Co budeme dělat, mami? Nic, poletíme zkrátka Lanzou, už se začíná nastupovat.
Letiště města Pucallpa, kraj Amazonas. Společnost Forzet obnovila původně zrušený spoj číslo 306 z Limy do Pucallpy a Iquitos. Právě odstartovalo z limského letiště letadlo společnosti Lanza, linka 508, přiletí do Pucallpy 12.40. Dobrý den, dámy a pánové. Společnost Lanza vás vítá na palubě letadla 508 z Limy do Iquitos s mezipřistáním v Pucallpě. To je nádhera, viď? Žádáme cestující, aby laskavě nekouřili a zůstali při poutání. Dobrý den, dámy a pánové. Mluví k vám velitel posádky kapitán Fuentes Olivera. V této chvíli letíme nad ostrovy západně od Limy. Můžete je spatřit po levé straně. Není ti špatně, zlato? Nyní přeletíme město Ancon a zamíříme přes Andy do vnitrozemí. Poletíme ve výši 6200 metrů. Nyní si můžete odepnout pásy. Máte dnes plno, že? Na téhle lince jsou letadla o Vánoci vždycky obsazená. No ovšem. Na svátky se chce každý vrátit domů. Promiňte, prosím. Dovolíte, prosím. Dovolíte. Kolik hodin přiletíme do Pucallpy? Ve 12.40. Kdyby byla nějaká změna, vyrozumíme vás. Prosím. Děkuji. Budou nás totiž na letišti čekat přátelé. Buďte bez starosti, náš přílet bude ohlášen. Děkuji. Včas. Dámy a pánové, po levé straně můžete vidět Serra de Jayur, nejkrásnější horu peruánských And. Je vysoká 6405 metrů. Kdyby se nechtěla, ani nápas. Myslím, že bys to všechno neměla sníst. Nezapomeň, že nás Mauhartovi čekají určitě k svátečnímu obědu. Mole, když já mám hrozný hlad a víš, jak dlouho to trvá, než dojdeme do Arena Kauča. Prosím tě, když je to má přiletět? Právě hlásili, že obě letadla odstartovala z Limy. Pustíte mě? Je to pravda, že společnost Forze ten let zrušila? Ano, senore Maulharté, ale přece startovali. Aha, čekám tu totiž na dvě známé, rád bych věděl, na čem vlastně jsem. Samozřejmě. Vážení cestující, žádáme vás, abyste se laskavě připoutali. Dostáváme se do vzdušných vírů, způsobených tím, že se studené proudy Ant srážejí s horkým vzduchem nad amazonskou džunglí. Kapitáne, začíná to být vážné. Požádám o změnu kurzu. Ne, to není nutné. Za pár minut jsme z toho venku. Letíme do bouřky. Kapitáne, tohle vypadá na cyklon. Bez radaru bych to neriskoval. Vraťme se radši. Ne. Co říkáte? Ne, za chviličku jsme v Pucallpě. Kapitáne, prosím vás, dostaňte nás z toho. Já nevím, co mám dělat s lidmi, je tam panika. Ticho, mlčte vy, hysterko. Já mám strach, nemůžu si pomoct, mám strach. Tak už to, nedivím se, že cestující podlehli panice. Vraťte se.
Forzet, linka 306 do Iquitos a Verana. Žádáme cestující, aby se připravili k nástupu. Letadlem Forzetu nepřiletěli. Kdy přistane Lanza? Zatím nemáme žádné zprávy. Měli tu být ve 12.40, ale budou mít určitě zpoždění. Děkuju. Volám Limu. Letiště Pucallpa žádá okamžitě zprávu o letadle Lanza, linka 08. Už tady měli být. Naposledy nám hlásili, že letí na Saradejajur. Nad Andami je silná bouře, která postupuje k jihu. Dobře, Limo, prudký vítr je zřejmě zdržel. Hlaste všechny změny v letovém plánu. Pane Bože, co pak mohu přistát v takovéhle bouřce? Nebuďte pesimistka, senora, nemluvte takhle. Lanza má ty nejlepší a nejzkušenější piloty. Mají zpoždění kvůli počasí a to není nic vážného. Myslíte to vážně? Jen se uklidněte. Už jsou tady, slyším jejich motory. Ne, tohle byl jen hrom. To by byl zázrak, kdyby se sem dostali v takové hrozné bouřce. Třeba je nechali přistát na některém jiném letišti. Tingo Maria Sangamontarma. Volá Pucallpa. Informujte nás, jestli Lanza, linka 508, nepřistála na vašem letišti. Nemáme u nich žádné zprávy. Naposledy se ohlásili letištní kontrole ve 12.20. V Pucallpě měli přistát ve 12.40, teď už mají 20 minut zpoždění a my s nimi nemáme spojení. Haló, Pucallpo, volá Juanuko, nemáme žádné zprávy, konec. Volám Pucallpu, tady Tingo Maria, linka 508 u nás nepřistála, ani se nám nehlásila, konec. To vám znamená, to že tady nemá nikdo od Lanzy službu. No, nikdo tam není, už zavřeli. Už hezkou chvilku tam nikdo není. To je teda pořádek. Někdo představuje to bych. Lanza 508 má už 2 hodiny 20 minut zpoždění. Nemáte žádnou zprávu, nehlásili s vám Limo? Ne, nic nevíme. Jak dlouho můžou asi tak vydržet s pohonnými látkami? V Limě o hodinu déle než je plánovaná do Valetu. Tak v tom případě je to beznadějné. Třeba narazili na skálu. Lidičky, slyšel jsem dobrou zprávu, že prý přistáli na letišti v Tingo Maria. Víte to jistě? Jistě. Myslel jsem, že mířili na Juanuko. Ne, přistáli v Tingo Maria. Je to pravda, že jsou v Tingo Maria? Ne, senoro, ještě se o nich nic neví. Děkuji. V Tingo Maria nepřistáli. Co budeme dělat? Poslyšte, Carlosi. Señor Maulhart. Je to vůbec možné, aby letadlo takhle bez stopy zmizelo? No, kolega z Limy hlásí, že spojení s letadlem bylo náhle přerušeno, takže je možné, že měli štěstí a podařilo se jim nouzově přistát a nemůžou nás vyrozumět pro poruchu vysílačky. Ale... To je všechno, co vám můžu říct. Děkuju. Nechte toho, kluci. Musíme už jít domů. Počkej, ty jsi prohrál. Dám ti to zítra. Ne, kluci, ať se zlobneme. Limo. Volá Pucallpa. Situace začíná vypadat velice vážně. Pořád nemáme zprávy o Lanze linka 508. Lidi se obávají nejhoršího. Žádáme seznam cestujících. Dobře, Pucallpo, dostanete seznam všech cestujících, kteří byli na palubě letadla. Ministerstvo civilní dopravy tuší katastrofu
a teď vyhlašuje poplach. Dostáváme se do vzdušných vírů, způsobených tím, že se studené proudy z Ant srážejí s teplým vzduchem. Myslím, že bys to všechno neměla sníst. Na svátky se chce každý vrátit domů. Nezapomeň, že nás malou hátovi přítali ke svátečnému obědu. Dobrý den, seňore Kepke. Buď zdrav, Alvio. Jel jsem dolů po řece a napadlo mě navštívit vás. To je zvláštní strom, takový jsem tu neviděl. Líbí se ti? Takové rostou u vás doma v Německu? Ano, ale tenhle je umělý. Opravdové rostou jen v chladných krajích. V Německu jim říkáme borovice. Vypadá, jako by byl pravý. Koupil jsem to v Limě. Marie a Juliana přijedou 27. na Vánoce. Chci hlavně Julianu překvapit vánočním stromečkem, protože udělala výborně zkoušky. Myslel jsem, že tady budou už dnes. Zkoušky byly sice už před 14 dny, ale včera ještě měla Juliana večírek na ukončení školního roku. Kromě toho se obě chtějí zastavit u Malhardových v Arena Kouču. Zastavím se tu, abych jim popřál nový rok. La Prenza, večerní vydání, 92 osob našlo smrt v džungli, La Prenza, letecká katastrofa společnosti Lanza, večerní vydání, nejnovější zprávy o vánoční katastrofě dopravního letadla. Je na nejvýš pravděpodobné, že se letadlo zřítilo do džungle v oblasti Amazonas mezi Andami a řekou Ucayali. V těchto místech bylo totiž radiové spojení přerušeno. Ministerstvo civilní dopravy vyhlašuje poplach a několik záchranných oddílů zahájilo pátrání. Pojďte mě s plukovníkem, tady kapitán Zaplana. Kapitáne, podejte hlášení. Zatím jsme ještě nenašli žádné stopy, počasí je stále špatné. Můj oddíl prohledává prales jižně od Tingo Maria. Letadle zatím není ani stopy. Musíme jen doufat, že jsou Maria a Juliana ještě naživu. Nejhorší je, že v téhle chvíli pro ně nemůžeme udělat vůbec nic, jen čekat a čekat. Doktor Kepke už ví, co se stalo? Nemohu se s ním zatím nijak spojit. Víš přece, že misijní vysílačka nefunguje. Potřebné součástky jim přijdou až po novém roce. Nevím, co dělat. Žádná jiná možnost není. Musíš na něco přijít. Doktor Kepke je ve Veránu sám a čeká na ně. Najdi nějaký způsob. Pokusím se zjistit, jestli už Alvio přijel po řece. Dobře. Pojď sem, Frici. Pojď, pojď.
Seržante, ale... slyšel jsem, že armáda dostala rozkaz nechat pátrání. Ale nesmysl, že to tomu není nevěřte. Pravda, vždy tom letadle byla moje dcera. Musíme ji najít. Nemyslete na to, hledáme dál, jasný. Vás. Pane plukovníku, posily právě dorazily. Vystřídají oddíl C. Budeme vás informovat. Konec. Dovolte mi promluvit, kapitáne. Moji muži jsou vyčerpáni, nemůžou pokračovat. Přišel vás vystřídat oddíl B. Trochu si odpočiňte. Máte na to 3 hodiny, než začne svítat. I zaradovali se všichni andělé a zpívajíce oslavovali zrození Spasitele. Gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus bone voluntatis. Toto jsou slova písma svatého. Můžete se posadit. Bratři a sestry v Kristu, slyšte dnešní kázání. Dnes celý křesťanský svět slaví narození Syna Božího. Ale nás tento radostný svátek zastihl tentokrát v slzách a se srdci plnými úzkosti. Stín včerejší tragédie zastřel nám jasnou betlémskou hvězdu. Nemůžeme se radovat jako jindy, neboť naši drazí, které jsme chtěli s láskou přivítat, nejsou mezi námi. Tak smutně jsme pod touto střechou ještě nikdy božské děťátko nevítali. Pozor, pozor! Voláme všechna vojenská letadla, která pátrají v oblasti kolem řeky Ukajali. Opakuji, voláme všechna vojenská letadla. Podle rozkazu velitele hlaste polohu všech vojenských jednotek, které se účastní pátrání. Prohledejte oblast mezi Turmalistou a Tingo Maria. Výška dle potřeby. Vzdušný prostor je volný, radiové spojení s kontrolní věží každých 15 minut. Pozor, pozor! Všem pilotům! Letadla jazykového institutu budou pátrat v pásmu 10 a 12 mezi řekou Ukajali a brazilskou hranicí. Tady kontrolní věž jazykového institutu Verano. Prozkoumej pásmo mezi řekou Ukajali a brazilskou hranicí. Přepínám. Rozumím, pásmo 10 až 12. Na to jdu. Konec. Volám Kansas City. Čekáme na tebe. Snažím se navázat spojení s Kansas City. Chci popřát rodičům hezké Vánoce, ale to může počkat do večera. Vedu tatínka. Hezké Vánoce, děti. Ahoj, tati. Ahoj, hezké Vánoce. Hezké Vánoce. A podívejme se. Vy už jste rozbalili dárky. Ukáž? K čemu je to dobré? Já ti to pak vysvětlím. Fajn. Co se děje? Jak to, že lítají taky o svácích? Mají snad pohotovost? Vy jste nic neslyšel? Ne. Co se stalo? Od včerejška se pohřešuje letadlo Lanzy. Kolik tam bylo lidí? Celkem 90 cestujících. 40 z Iquitos, taky z Pucallpy a 6 z jazykového institutu. Kde se zřítil? To se ještě neví, nenašli ho. Clyde Peters volá Pucallpu. Carlosi, letím podle řeky Sambaya. Konec. Dobře, tady Carlos Pucallpa. Pátrejte mezi řekami Sambaya a Pachiteya. Západně od vás pátrají vojenská letadla a dál na jich letadla institutu. Hlaste se každých 20 minut. Konec. Rozumím. Konec.
Clyde Peters volá kontrolu v Pukalpě. Carlosi, nevidím nikde nic, žádné trosky ani přeražené stromy. Mám teď výšku 500 stop. Je něco nového? Přepínám. Ne, nic, Clyde. Ostatní jsou na tom stejně. Po letadle ani stopy. Konec. Maminko!
Clyde Peters volá kontrolu v Pukalpě. To jste vy, Carlosi? Tady Clyde. Pořád ještě nic nevidím. Opakuji. Nic. Takové letadlo se přece nemůže jen tak vypařit. Ten určitě hledá nás. Kde je maminka? Nestalo se jí něco? Ne, určitě se zachránila. Musím ji najít. A napít se. Teče. Pralesy jsou protkány pavučinou potůčků, které míří k moři. Kdyby se ztratila, najdi si tekoucí vodu, i kdyby to byl nepatrný potůček. Protože ten se spojí s dalším a změní se v potok. Potok se vlije do říčky a říčka do větší řeky. A na velké řece jsou vždycky lidé. Vlastně. Ne, nesmím se bát, je nás tu asi víc. Je tady někdo? Odpovězte mi! Odpovězte! Thank you.
Maminka mě asi někde hledá. Určitě to přežila. Vyzná se v pralese líp než já. A co ostatní? Přece nejsou všichni mrtví. Možná, že už je našli. Ne, na to nebudu myslet. Maminko, kde jsi? Halo! To je divný, že jsou Vánoce. Musím najít maminku. Ale jak to udělat, abych neztratila ten potůček? Aha. Nejdřív si musím určit nějaký orientační bod. Tamhle. Ten červený strom je kousek od potůčku a je tu jen jeden. Nesmím se ničeho bát. Musím najít maminku. Vím, že je naživu. Musím. Kde je strom? Támhle. Můj strom. Kde je? Kde je můj strom? Kudy teď? Všude to vypadá stejně. Kde je potůček? Thank you.
Ještě nic neznamená. Já jsem taky ztratila kabelku a žiju. Jistě mě taky hledá. Nechám jí vzkaz. Můj strom. Už 30 hodin pročesáváme celou oblast a nikde ani stopy po katastrofě. Jedinou konkrétnější zprávu nám podal jistý dřevorubec, který slyšel nějaké letadlo, které 23. prosince přibližně kolem poledne letělo nad řekou Akvatia. To je všechno, pane plukovníku, přepínám. Přesuňte se do zóny číslo 4. Rozkaz, pane plukovníku, okamžitě balíme stany. Končím. Seržant Rivera? Ano, pane. Dejte rozkaz i hned zbalit stany. Okamžitě se přesuneme na břeh řeky Akvatia. Rozkaz, pane kapitáne, hned to provedeme. Hlavně si pospěšte. Desátníku, rychle všeho nechte, nástup. Pátrání po nezvěstném letadle společnosti Lanza pokračuje dnem i nocí. Na palubě letadla bylo 92 cestujících a 6 členů posádky. Předpokládá se, že se zřítilo do amazonské džungle, nad kterou v té době zuřila prudká bouře. Do dnešního dne nebyla nalezena žádná stopa. Vojenské jednotky i dobrovolníci. Ale pamatuj si, zpátky leďte Forzetem, ne Lanzou. Jsou spolehlivější. Veřejné instituce i soukromé osoby se stále ještě hlásí, dávají k dispozici své vozy, lodě i letadla a osobně se zúčastní v pátrání. Thank you.
Bonbony. Nechala jsem je tam. Mám hlad. Jak dlouho jsem vlastně nejedla. Zase ty oči. Ne, teď si musím trochu odpočinout. Vyspat se. Je to moucha, která klade vajíčka do otevřené rána. Po dvou nebo třech dnech se z vajíček vylínou larvy a ty pak žijí pod kůží lidí nebo zvířat. To je strašný. Nevydržím to. Děkuju, Martine, že jsi mě sem vzal s sebou. Za málo, adios. Adios. Přijel jsem za vámi, protože mám pro vás smutnou zprávu. V tom letadle, které se ztratilo, byly podle seznamu cestujících i vaše manželka a dcera. Možná, že nouzově přistáli někde v džungli a že je záchranné čety včas najdou. Je mi to líto. Jsi hodný, Alvio, děkuji ti. Nech mě prosím tě o samotě. Thank you.
sama. Ten prales asi nikdy neskončí. Mám strach. Co asi tatínek? Kamarádi ze školy. Všichni si myslí, že jsem mrtvá. Ale já žiju a chci žít. Chci zažít ještě takové dny, jako nedávno na výletě. Celá naše třída tam byla. A slunce svítilo. Tu zůstanu. Umřu. A já nechci umřít. Musím jít. Pořád. Slunce, nebe a oceán, jak je to vlastně dlouho, kolik dní?
hřeje. Modré nebe. Proč neumím lítat? Zamávala bych rukama a vyletěla nahoru nad vrcholky stromu. Uviděla bych řeku a pak bych už nemusela bloudit. Kde vlastně jsem? Připadám si jako lístek na některém z těch stromů. Kolik tvorů tu žije a dýchá, rodí se a umírá. Všechno se mění a pořád je to stejné. Tohle je pták, který žije pouze u větších řek. Jak se jmenuje? Kečuové mu říkají Squincho a Španělé Cuatacabio. Je to parádní. Slyšíš, to je on. Hodně se vyskytuje kolem řeky Jumiapičis. Pozor, pozor. Poslední zprávy o situaci kolem ztraceného letadla z
společnosti Lanza. Přestože ozbrojené síly, organizace i jednotlivci vynakládají veliké úsilí a bojují statečně proti všem překážkám, které jim prales i počasí staví do cesty, jejich pátrání je stále ještě bezvýsledné. Pokud se nepodaří v nejbližší době získat nějakou konkrétnější stopu, je pravděpodobné, že jednotky postupující po souši budou odvolány. A nyní, vážení posluchači, pokračujeme v našem pravidelném hudebním pořadu. Co mám dělat? Vydat se do Pukalpy nebo do Limy? Co tam budu platný? Pustit se do pralesa a pátrat sám? Ano, ale kde? Co dokážu? Ne, zůstanu tady. U své práce. Sám. Se to jde rychleji. Oh, unáší mě proud. Pomáhá mi. Už celých 5 dnů je letadlo Lanzi linka 508 nezvěstné a záchranné čety pátrají marně. Dodnes se nepodařilo ani přibližně určit, v kterých místech se mohlo ohrožené letadlo pokusit o nouzové přistání. Nepříznivé počasí, silná vichřice a prudký déšť znemožňují akce pátracích letadel, která se často musí vracet na základny a někdy nemohou ani vzlétnout. Situaci ještě víc stěžuje také množství nejrůznějších protichůdných zpráv a dohadů o směru, kterým letadlo letělo. Jisté je, že startovalo na normální trati a podle hlášení se od ní odchýlilo teprve ve 12 hodin 20 minut. Volám Puerta Inku. Tady Clyde. Letím na základnu pro benzín a budu pokračovat. Říkáte, že ten Louis si všiml, že letí jinudy? Tvrdil nám, že ano. A kde by ho teď našel? Jděte pořád rovně. Poslyšte, Louisi, vy prý víte, kterým směrem to ztracené letadlo letělo. To se vyžel přímo na západ, tamhle. Letělo směrem od řeky Sampaya. Ale to je na východ. Ano.
Volám Haciendu, tady Clyde Peters. Budu přistávat, chci si promluvit s Alviem Mondonou. Vyřiďte mu prosím, aby na mě čekal. Buď zdrav, Clyde. Buď zdrav. Podívej, chtěl bych navštívit doktora Kepkého. Doktor Kepke je tady u nás. Výborně. I kdyby někdo tu katastrofu přežil, je to už déle než týden. Celých 8 dní. A je vyloučeno, že by mohl tak dlouho vydržet v džungli. Ne, já už jsem se vzdal naděje. Ne, to neříkejte. Nesmíte hned myslet na to nejhorší. S tím se nemůžeme smířit. Musíme doufat. Ještě máme naději. Kdo ví, třeba se někdo zachránil, jeden nebo dva. Možná i 10 nebo víc. Děkuji vám, že jste to řekl. Měl bych vám věřit. Doktore, uvědomte si, že peruánské letectvo, jazykový institut, jihoamerická indiánská misie, naše misie a další organizace pátrají po souši, z lodí, z letadel, prohledávají prales a všichni věří, že někoho najdou, nechtějí se vzdát. Ani vy se nesmíte vzdávat. Musíte věřit. Clyde, znám džungli stejně dobře jako vy, ale nevím, jestli bych tam přežil za takových okolností. Sám a sám, odkázán jen na sebe. Rozumím vám, ale pamatujte si, že dokud je naděje, nesmíte ztrácet víru. Ano, Clyde má pravdu. Sbohem, doktore, musím zasletět. Doufám, že se uvidíme a v radostnější chvíli. Mívám také okamžiky slabosti, ale dovedu je překonat. Je to k zbláznění. Ode dne, kdy letadlo zmizelo, jsme pročesali celou oblast mezi Andami a brazilskou hranicí. A nic. Nenašli jsme naprosto nic. Muselo zapadnout hluboko do džungle. Tak velké letadlo nemůže zmizet v pralese, muselo by zanechat nějakou stopu. Leda, že by se roztrhlo ve vzduchu. A v tom případě se trosky nikdy nenajdou. Thank you.
Nemůžu. Nedokážu to. Nedokážu to. Nikdy. Už nemám sílu. Možná, že už jsem blízko. Že by stačil den. Nikdo. Jsou pryč. Odešli. Kdo je to? Co tu děláte? Jak jste se sem dostala? To letadlo, co se tam zřítilo. Ta Lanza. Zřítilo se. Zřítilo. Vy jste byla v tom letadle, co spadlo do džungle? Proboha. Já jsem Antonio Acurella, nebojte se. Jak to... Jak to, že jste tady?
Táboříme tady vždycky, když tu kácíme stromy. A kde vlastně jsem? Na řece Samboja. Pálí to, že? To nevadí. Musíme je vyndat a na to je nejlepší petrolej. A zase další. Už jich máme 32. A ještě jeden. Už bude konec. Ano, tenhle byl asi poslední. Myslím, že to bude všechno. Vydržte to ještě chviličku, señorita. Respirando aire libre, todo como un joven libre. A mí me dicen que soy malo, malo por mi mala suerte. Yo no hago males a nadie, solo robo corazones. Ignacio! Kde je to? To je dcera doktora Kepkeho, co letěla v tom letadle. Ty jsi dostal lůžek, viď? Vůbec ne. Našli jsme ji tady, dostala se sem. Už je to všechno venku. Ani se mi tomu nechce věřit. Trochu se najeste, señorito. Zkuste to. Ne, nemám hlad. Jedla jsem hodně v letadle, když jsme letěli s Limy. Musíte. Byla jste 10 dnů v džungli úplně bez jídla. Začíná být chladno. Antonio odjede hned dolů po řece podat zprávu. A ráno vás odvezeme druhou kanojí k tatínkovi. Děkuju. Indiáni říkali, že to musí být někde tady. Tamhle si něco leskne. Jakmile najdu vrak, porazím pár stromů, aby mohli přistávat vrtulníky. Stoč to kousek doprava. Takhle je to dobrý. Budu chroužit na džungli. Z 92 cestujících, kteří byli na palubě letadla, jich 91 zahynulo. Jen jediná dívka se jako zázrakem po 11 dnech vynořila z obrovského pralesa jako z mořských hlubin.
Horacio! Ahoj! Jak se máš? Co je to za řeku? El Pachiteya. El Pachiteya. Jsem ráda, že půjdu brzo doma.